Ahoj, vítám vás u svého úplně prvního videa, které jsem měla v plánu natočit už docela dlouho, ale dneska jsem se k tomu poprvé snad odhodlala. Dneska bych se s váma chtěla podělit o své zkušenosti s panickýma úzkostma a sdělit vám nějaký tipy, co mě fungovaly, když zrovna ty panické úzkosti přišly. Myslím si, že v dnešní době se s tím potýká bohužel víc a víc lidí a když se o tom chcete víc dozvědět, tak většinou vám někdo vysvětlí na internetu, že co to ta panická ataka je, což je samozřejmě jako taky důležitý vědět, takže to si taky řekneme, ale nejsou tam úplně jako konkrétní tipy, kromě pár, jak se to jako teď hned zbavit, když ta úzkost nastane. Panická úzkost neboli ataka je spouštěna naším nervovým systémem a je to obranná reakce zvaná útok nebo útěk. Často přichází ale v situacích, kdy nám žádné nebezpečí nehrozí a mozek to nedokáže rozlišit, že jestli je to skutečné nebezpečí nebo právě není. Důležité, co si je si pamatovat, že i když tou panikou zrovna procházíte, teda panickou atakou zrovna procházíte, tak se vám nemůže nic stát, nemůžete omdlít, nemůžete dostat infarkt, nic tady z toho. Dále bych ráda zmínila, že nejsem žádný doktor ani expert, takže tohle jsou tipy, co mě fungovaly, vám fungovat nemusí, ale ráda se s vámi o ně podělím. První tip je určitě si s někým promluvit a když jste zrovna sami, tak zavolat. Ono hlavně tím, jak voláte s někým, tak se nesoustředíte na to, co se děje tady nahoře a funguje to vlastně tak, že vy se snažíte odvrátit pozornost od té ataky a tu hlavu zaměstnat něčím jiným. Takže to vždycky funguje. Konkrétně teda ten telefonát mě hodně pomáhal, že jsem vždycky zavolala tátovi a třeba celou cestu z Prahy, což je 1,5 hodiny, tak jsem prostě s ním volala a díky tomu to bylo dobrý. A samozřejmě je dobré, když ten člověk, který mu potom budete volat nebo za kým půjdete, bude už obeznámen s vaší situací. A podobně jsem to měla právě s tím tátou, že když jsem mu zavolala a řekla jsem mu, no já teďka řídím, tak už mu to bylo jasný. A pak jsme vlastně probírali detaily z našeho dne, cokoliv, jak kdyby jsme si prostě zavolali, jak kdyby se nic nedělo. Takže to hodně osvědčeným doporučuji. Tip číslo 2 je zpívat si písničku, ale zároveň si ne jenom ji zpívat, ale představovat si ty slova, které zpíváte v hlavě, jak jsou napsané. Jen tak zpívat mi totiž přijde, že se to dá dělat hodně na autopilota a když tu hlavu zaměstnáte představivostí, tak je to právě o dost lepší. Nebo takhle, je to rychlý způsob, jak si ulevit. Jednoho dne jsem se rozhodla, že si nechám poprvé udělat umělý řasy. Což samo sobě by nebyl špatný nápad, akorát jsem se hned poprvé svěřila do rukou paní, která zkrátka nebyla úplně příjemná, byla taková, že už to chtěla mít co nejrychleji za sebou. No a jakmile jsem se lehla na to lehátko a teda čekala jsem, že teda mi bude dělat ty řasy, tak já jsem o tom vůbec nic nevěděla a ona mi teda oznámila, že 1 hodinu nesmím otevřít oči. Což já v ten moment úplně hotová, protože jsem myslela na to jenom nesmím otevřít oči. A to byla nejdelší ataka, kterou jsem prožila. A jako ta byla hrozná, protože jsem jako neměla kudy utéct. Mohla jsem samozřejmě říct jako nechte mě bejt, já už jdu, ale no. V ten moment jsem nemohla úplně využít předešlý tipy, co jsem zmiňovala, takže mě nenapadlo nic jiného, než si kreslit na nohu násobilku. Prostě jsem si tam kreslila 4x4 a počítala jsem příklady. Takhle jsem vlastně 1 hodinu si malovala na nohu a počítala příklady, potom, že jo, jsem to udělala trochu těžší, že 4x11, nebo to není tak těžké, ale tak 8x12. Takže jsem to tak nějak jakoby přežila. Vlastně jsem zapojila prst, který maloval a hlavu, která počítala. A jako pak jsem odešla ven a jsem z toho byla úplně vystresovaná, jsem hned volala kamarádce, abych se podělila, tak traumatický zážitek. No, takže pokud jdete poprvé na řasy a dělá vám problém mít zavřený oči 1 hodinu, tak bacha. Tip číslo 4. Pokud má někdo váš známý v blízké době narozeniny nebo se blíží Vánoce, tak doporučuji přemýšlet nad tím, jaký mu dáte dárek. Protože se asi shodneme, že je to vždycky docela oříšek a to vás zaměstná, myslím, na dost dlouho. A pokud nikdo z vašich známých nemá narozeniny a Vánoce jsou až za dlouho, tak si můžete chystat
dárky klidně už v lednu, co dáte. Není problém. Občas je lepší to mít hodně dopředu vymyšlený. Vím, o čem mluvím. Teď se přesuneme do více psychologického přístupu a to je vlastně, že to vezmete trošku z jiného konce a budete na ataku reagovat ne se strachem, ale s výzvou. Můžete k ní vlastně přímo mluvit a říct třeba tak pojď, ukaž, co dokážeš, já se tě nebojím a klidně jí nadávat, prostě bejt na ní fakt tvrdá. Čím více se totiž té atace bráníte, tím větší sílu jí dáváte. Tímto ji vezmete moc nad vámi a o to víc potom ona odezní. Za mě je tato technika ale spíše pokročilá, protože to vyžaduje větší kontrolu nad svými myšlenkami a větší kontrolu nad svojí hlavou jako takhle. Záleží na každém z nás, v co věříme a nevěříme, jestli nás něco ochraňuje nebo ne. Já osobně jsem v takovém propojení s vesmírem, pro někoho to může být Bůh, cokoliv jiného. A několikrát, když jsem se snažila té atace právě vyvarovat, tak jsem si uvědomovala, představovala své přímé napojení právě s tím vesmírem a v ten moment jsem věděla, že on nedopustí, aby se mi cokoliv stalo. To je ale samozřejmě na každém z vás, jestli se s něčím takovým stotožňujete. A jako poslední a pro mě rozhodně nejzásadnější jsou kapky s jménem Bachovy esence. A je možné, že jste o nich doposud neslyšeli. Jedná se o to, že kapky vám namíchá odborník podle toho, co vás konkrétně trápí. Je to zcela přírodní a opravdu se můžu zaručit, že stačí 4 kapky krizových kapek a také hned fuč. Já když jsem je použila poprvé, protože jsem to vůbec neznala a moje známa to vlastně mi se svěřila, že je míchá a že by mi to mohlo pomoct. Tak já jsem, že super. A když jsem o tom slyšela, že to funguje takhle okamžitě, tak se mi tomu ani nechtělo věřit, protože jsem do té doby používala jenom ty způsoby, co jsem zmínila. Když si říct, jo, něco zde tady kapnu a je konec a taky. To je too good to be true. Moje úplně první zkušenost s těma kapkama byla, když jsem jela sama do Žiliny 5 hodin vlakem. Já vlastně kdykoliv už jsem nastupovala do vlaku, do autobusu, do auta, tak už jsem počítala s tím, že asi budu muset nějak řešit právě tu ataku. No, to prostě už si to takhle člověk přivolává potom. Já doufám, že to se nestane vám, pokud jako to máte podobně jako já. Každopádně sedím ve vlaku a už cítím, jak ta úzkost jako nastupuje, že už je to takový horší a horší, tak jsem teda sáhla do kabelky pro ty kapky. Dala jsem si ty 4 kapky a v ten moment prostě, jak kdyby se ty myšlenky, co podporovaly tu ataku, rozpustily v prostoru. A já jsem poprvé za několik let prostě jela vlakem tak, že jsem si tu jízdu užívala. Že jsem se koukala na film, objednala jsem si tam nějakou polívku a prostě takovýhle úplně zázrak, jo. A od té doby ty kapky používám. Snažím se je mít vždycky u sebe v autě hlavně, protože tam vím, že je to takový nejrizikovější pro mě a nemůžu si to vynachválit. Jako, klidně mi napište, když budete mít zájem o něco takového, protože já vím, že se prodávají ty bachovky na internetu, ale nevím, jak moc je to kvalitní, protože právě když někomu se svěříte přímo se svým problémem, tak on, když vám to může udělat na míru, tak to si myslím, že je vždycky spolehlivější. Ale samozřejmě můžete si to i koupit na internetu, pokud toto máte zájem, není to právě ani zas tak drahá záležitost. Teďka to jako zní, že tady dělám nějakou reklamu bachovkám, ale já jenom ze srdce doporučuju, protože i teďka jsem letěla z Dubaje a sedla si vedle mě paní, která měla ještě větší paniku než já, což jsem ještě nezažila vedle sebe někoho takového mít. Z toho lítání byla nervózní a já jsem jí řekla, já tady mám tady kapky, můžu vám je dát vyzkoušet, sklidní vás to. A ona teda se ještě nalévala trochu vínem, takže nemůžu říct, že to bylo vyloženě jenom kapkama, ale v ten moment prostě byla mnohem klidnější a děkovala mi a ptala se, kde jsem to sehnala a tohle a tohle. Takže pokud je to něco, co vy si myslíte, že potřebujete, že za to budete rádi, tak já vám to ráda nějak poradím, doporučím, cokoliv.
Něco, co mě osobně pomohlo ty ataky více pochopit a pochopit, proč mě se dějí a tak, bylo chtě nechtě prostě chození na terapie. Někdo si může myslet, že to nepotřebuje, nebo že, já nevím, třeba má pocit, že když právě zajde, tak je ten problém najednou až moc reálný. Ale divili byste se, i když si myslíte, že jste úplně v pohodě, co všechno byste se na takovém jednom sezení o sobě dozvěděli, co všechno máte třeba za traumata z dětství, protože všichni nějaký máme. Naše duševní zdraví je stejně tak důležité jako to fyzické, takže pokud je to něco, co byste chtěli vyzkoušet, tak to taky můžu moc doporučit. Není to zrovna nejlevnější záležitost, teda třeba myslím si, že ideální jednou měsíčně a uvidíte, jak moc si sednete. A já jsem vyzkoušela 3 terapeuty a vlastně až ta poslední paní mě sedí tak, že k ní chodím už 1,5 roku. Takže tak. Pak jestli chodíte do klubů, kde jsou hodně výrazný právě ty lasery a světla, tak doporučuji mít buď sluneční brýle, anebo se držet tam, kde vlastně to záření není zas tak intenzivní. Konkrétně na akcích takového typu jsem byla svědkem nejvíce atak a bohužel i epileptických záchvatů. A to je pro mě vždycky úplně jako zlej sen vidět někoho v takové situaci a no, prostě tohle nepodceňujte, na tohle fakt opatrně. Dávejte si pozor taky na nadměrnou konzumaci kofeinu. Samozřejmě někdo miluje kofein, nevymění, jasný. Jenom berte v potaz, že je možný, že vám ten kofein může zvyšovat kortizol a tím pádem i šanci na tu panickou ataku. Takže jenom opatrně. Tohle je za mě pro dnešek všechno. Já vám děkuji, že jste došli až do konce a budu se těšit příště u nějakého zase zajímavého téma asi. Tak jo, mějte se, ahoj.